Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Rok 78, pokud si vzpomínám, začal celkem dobře dík uhelným prázdninám. Metrem už jsme jezdili z Leninky na Mírák. Třetím rokem na Hradě však hnízdil starý pták. Byl to ale dobrý rok a říkej si, co chceš, vždyť v Praze tenkrát poprvé zpíval Johnny Cash. Rok 78 mou první lásku svál, holku mi přebral kámoš, pak blázen si ji vzal. Já za pětku jsem urazil u Havlíčků pět piv, že pak jsem trefil domů, byl zázrak či lidiv. Byl to ale dobrý rok a říkej si, co chceš, když v Praze tenkrát poprvé zpíval Johnny Cash. Vodu prošel jsem, aniž bych o to stál. Pak táta přišel o místo, že někde něco řek, a nějakej soudruh tlačil se na jeho teplej flek. Byl to ale dobrý rok a říkej si, co chceš, vždyť v Praze tenkrát poprvé zpíval Johnny Cash. Rok 78 už prachem zapadal, i starý pták je pod rnem, a kdo by vzpomínal. Jen jednu věc bych vrátil rád a říkej si, co chceš, aby zas mi bylo 18 a v Praze zpíval Johnny Cash. Dobrý podvečer, milí posluchači, tak tuhle píseň už dobře znáte, myslím, troufám si říci řadu let, celkem skupina Rekonvalescence se tak nějak usadila v country rádiu, stejně jako jí dnešní zástupce, který je se mnou tady ve studiu, a to je Bezi Junior. Čau, Bezi. Nazdar, jsem dobře usazen. Ano, velmi dobře usazen. Poslechli jsme si písničku, říkám, že jí leta posloucháme asi, jo, viď, kdy to vyšlo tohle, to už je nějaký pátek. No a vidíš, dnes mě nachytal na první otázce. A já myslím, že to je takovejch minimálně hodně. No, ne, a to jsem si myslel právě. To je, teď jsi mě fakt zaskočil, no, 10 let, no, no zhruba. Tak, takže jak jsem řekl, řada let. Jinak Bezi Junior jako zástupce kapely Rekonvalescence, Bezi, možná by stálo za to trošku našim posluchačům přiblížit, jaká je tvoje úloha v této kapele zásadní? Já bych řekl, že dominantní. Ano. Ale přímo konkrétně. Proč ty jsi tu jako zástupce Rekonvalescence? Povídej. No jednak protože nikdo z těch mamlasů neumí mluvit. Ano. A tím se jim omlouvám samozřejmě na dálku. Není to pravda. Někteří hovoří i plyně, dokonce i třeba česky. Ale je to o tom, že já jim tam dělám takový jako nehrající kapitán, bych to nazval. Mm-hmm. A zároveň teda se autorsky podílím a až žvaním jim do toho, když se někde hraje, tak to jako uvádím a tak. A já jsem si všiml, že i naháníš, jako aby šli na pódium a tak, jako že trošku, že to tam máš, jako že si taky, jak bych to řekl, na zájezdě ten vedoucí. No, a je to úloha nezávidění hodná, bych to jako řekl. To je pravda. Zaspomínej, Bezi, jak a proč vlastně tahle ta kapela vznikla, na základě čeho? A to už je teda hodně dávná vzpomínka. To bylo v roce 1981. Mm-hmm. A pokud si dobře vzpomínám, tak jsem byl mladý teda. Ano. A my všichni. A chodili jsme na takový tremský sleziny do hospody Klas v Malešicích. Mm-hmm. A to byla taková ta, nevím, jestli to ty pamatuješ, v Údějovicích. No. Ale prostě salonek, tam bylo nějakých 40 lidí, 30 kytar. Aha, takže než se, tenkrát neexistovaly elektronické ladičky, takže než se vůbec naladilo, aspoň částečně, tak už nás vyháněl hadr na pípě, že jo. A nás to nějak jako, jsme udělali jako jaderko a říkali jsme si, že s tím něco uděláme, že
a dostali jsme pozvání od jednoho tam člověka, aby jsme mu zahráli na narozeninách. Mm-hmm. A my jsme řekli, to prostě ve 30 kytarách je nesmysl, tak jsme udělali takové zasedání v Malešicích v paneláku, v takovém mezaninu, a tam jsme vybrali prostě asi 6 lidí, mm-hmm. který jsme pak jako oslovili, a to byl základ vlastně té budoucí kapely. A zajímavý je, že ten jeden člověk, který bydlí tam do dneška v tom paneláku, tam je furt, to je Ivan Halada. U něj to vzniklo teda, u Ivana. U něj vlastně před bytem to vzniklo a já jsem tam z té staré gardy a další třetí člověk přišel o rok později, takže vlastně taková základní trojka z té úplně nejstarší party tam furt tam je. Pořád je. My se dostaneme k tomu, kdo všechno tam hraje a kdo tam všechno hrál, protože tam prošla celá řada zajímavých lidí, ale teď bychom si mohli dát první písničku. Můžeme klidně prozradit, že asi bude už z toho novýho alba, viď? Nebo vybíráš něco ze staršího? Já vyberu všechno z novýho, všechno protože z novýho. To starý je, to je starý. Jasně. Takže nové album, které mimochodem také představím v pořadu Album týdne, se jmenuje Ještě jednou hlavu zvednem? Ano, je to je odvážný to název. Ano. Velmi odvážný. Ambiciozní, přímo řekl. Ano, ale dobře. Tak pojďme si z ní zahrát první píseň. A dáme si titulku. Uh-huh. A to je? Ještě jednou hlavu zvednem. Přesně. Hrál jen potichu a jemně, starý chlap ten, co je ve mně, prej navíc už stejně nestačí. Ráno plive zubní pastu, tuny cigár, litry chlastu, oči od zrcadla vždycky otáčí. Dřív než vychladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš. Než nás hodí na šrotiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Se ho báli, teď jen vzpomínky ho pálí a nikoho to dávno netrápí. Poslední chlap v tomhle kraji slízny vo urnovým háji každý večer tajně utápí. Dřív než vychladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš. Když nás hodí na šrotiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Někde na jich dál od ráje, prej se ještě pořád hraje s plnou sklenkou a z plných plic. Mimo čas a mimo zákon, hlava má ten správnej záklon, když tam vlci volaj na měsíc. Dřív než vychladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš. Než nás hodí na smetiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Dřív než vychladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš. Než nás hodí na smetiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Jo, ještě o nás, holka, uslyšíš. Takže to byla písnička plná výhružek od skupiny Rekonvalescence. Nesplnitelných. Téměř. Ale ambiciozních, jak bychom označili. Mým dnešním hostem je Bezzy Junior, člen skupiny Rekonvalescence, a my jsme si už řekli tedy, že kapela vznikla v roce 1981 a já jsem si tě pozval právě proto, abychom udělali takový nějaký úvod k tomu novému albu, které se teď objevilo. Country Radio hraje některé písničky jako novinky, já se chystám ho zařadit jako album týdne. Nicméně, kdy bylo Bezzy z tvého pohledu takové top období téhleté kapely, nebo
Je právě teď, anebo už bylo? Je právě teď. Je právě teď, je jo? Právě teď, na co jsme čekali těch 20 až 40 let. Vážně? Až nám to bude tak, a jo, je to pravda. Ale tak já vím, že třeba v té kapele fakt prošla velká docela jména a že byla období, kdy asi bylo i víc koncertů, ne? Nebo ne? Jo, no, jako já nemyslím tím koncerty. A, ale myslíš kvalitativně? Myslím, kvalitativně, my jsme se, člověk se na starý kolena dohrabe třeba i v té vlastní tvorbě, na kterou jsme vždycky jako byli založený na tom, že hrajeme vlastní písničky, tak se člověk prostě ke stáru dohrabe, myslím, k nějaký kvalitě, nebo ne, nechci jako říkat, že to je kvalitnější, nebo vůbec, že to je kvalitnější. Jasně, ale nejkvalitnější za tu dobu. Ano, víceméně. To si můžeme představit leco pod tím, samozřejmě, ano. Ale nejkvalitnější za celou tu dobu. Říkáš vlastní písně, vzniklo to na základě pozvání na narozeniny při určitých trampských sešlostech, ale vy nehráte trampskou muziku vysloveně, i když třeba nějaký prvky tam asi budou. No, to bych jako s Toníkem Linhartem jsme se o tom vždycky dohadovali a on prostě pak přistoupil taky na tu myšlenku dávnou, na portě se o tom hádali, že vlastně trampská muzika je muzika, kterou hrajou trampové. Čili my jsme hráli svého času vyloženě trampskou muziku, protože byli všichni trampové. Jasně, jasně. Potom se to samozřejmě nařadilo, protože přišli lidi, kteří jako s trampováním neměli nic společného, ale kdyby se to vzalo podle tohoto vzorce, tak jsme hráli i trampskou muziku z repertoáru Henka Williamsa juniora. Já jsem narážel spíš na to, že vlastně jste vznikli někde u hraní na kytary a dneska tam máte z trampského pohledu leckdy zakázané nástroje, jako jsou bicí, anebo dokonce nedej bože, elektrická kytara a tak podobně. Takže spíš na to jsem narážel a vlastně asi jste se přesunuli spíš tedy ke country. No my jsme jako začali úplně, protože v té základní partě byli lidi, kteří poslouchali country. Tenkrát tu samozřejmě českou v osmdesátkách začínal Michal Tučný s samostatnou kariéru, takže to byl pro nás jako velký objev. A někteří z nás poslouchali tu americkou už tenkrát, co bylo u nás tady k sehnání. Takže jako my jsme chtěli vždycky dělat country, ale jako ne, že bychom to třeba neměli, ale jako sehnat nástroje, jako pořídit se elektrickou kytaru, bicí domů a tak, bylo nám to hodně bylo... málo, nikdo neměl zkušebnu a takhle, hrálo se po hospodách, tahej to sebou, že? No jasně, no. No to je samozřejmě to je jeden pohled taky, ono přesně jak říkáš, já si pamatuju na takový ty začátky, kdy jsme scháněli elektrický kytary a teď jsme oblízali ty tuzexy a žmoulali jsme v ruce ty podivně sehnaný bony, jestli jako si to budeme moct dovolit nebo ne. A většinou to nedopadlo úplně dobře, prostě stejně i ten výběr i tak byl mizernej, teda co si budeme povídat, jako sehnat slušnou elektrickou kytaru v té době byl docela kumš. No. Já si dokonce pamatuju, že když jsem úplně začínal, tak jsem nemohl nikde sehnat basu. Tak tehdy klávesák, který byl kapelník kapely, sehnal nějakou lubovku starou, natáhl na to úplně nejtlustší struny, jaký kdy našel a dal jenom 4 prostě a řekl, a máš basu. A hraj. Já bych to doplnil, když jsme vlastně hráli na úplně prvním vystoupení, což bylo, myslím, v lednu 82, tak už jsem měl elektrický nástroj, byl to havajská kytara, kterou doma brácha postavil samozřejmě na koleně podle nějakého návodu z nějakého časopisu. A měl to pedál od čicího stroje. Jo, a zvučníci z konzervy od... Ne, to bylo z krásného dřeva, že jo? Já myslel. A hrálo se, neměli jsme zesilovač, tak jsme doma vzali rádio starý rádia, a přes rádio jsme to normálně kníkali. A hráli skvěle lampový rádia, hráli skvěle, to byl zvuk. Ultrafon. Ano. Tam se dali vyloudit i krásný rockový skladby na to. Než budeme pokračovat, vyber další písničku, ať taky dáme trošku ochutnat z toho alba, i když samozřejmě. Chystá se jeho celé přehrání, ale pojďme. Hele, tak já bych zkusil, ať vystřídáme interprety, až nám tam zpívá, kdo může, jo? Jasně. Samozřejmě, tak dáme si něco z těch kmenových interpretů a to bude třeba zrovna Ivan Halada, zakládající to Rekonvalescent a my jsme pro něj napsali, on dlouho toužil po nějaký jaký duchařský baladě, jo? Aha, aha. A my jsme kdysi jednu takovou napsali a je úplně blbá. A když jsme dávali dohromady to CDčko, tak jsme mu slíbili, že něco takového pro něj napíšem, tak tam je poslední motel. Pojďme na to. Já od čerta k ďáblu vrázím stovky cest, kilometrů nespočet a zasviněných měst. A tak další půlnoc mi přihrál mistr čas, ta cesta nikde nekončí a říkám, sper to jas. A pak z těch šedých stínů, co míhají se tmou, velká brána kovaná se zjeví přede mnou.
dále on jasně září, jen srdce žádej kříž, přístav duší bídnej říká, pojď těm blíž. Tak tě vítá motel jménem Čas, po dlouhý době mizerný máš první šťastný den. Tak tě vítá motel jménem Čas, kdo jednou vstoupil do dveří, už nikdy nechtěl ven. Proskladní dveře podrží, nevrátný z livrejí, ze sálu je slyšet smích, tady smutku nepřejí. V šatně dáma noblesní, co všechno dávno ví, kam první žeton položit mi ráda napoví. Tam rohu nějakej pekelník hned karty rozdává, kdo nejde na risk v životě, sotva někdy vyhrává. A tanečnice v šatečkách, jak výkladní skříň, hned mi sedí na klíně, vsaď víc, a nebo míň. Tak tě vítá motel jménem Čas, po dlouhý době mizerný máš první šťastný den. Tak tě vítá motel jménem Čas, kdo jednou vstoupil do dveří, už nikdy nechtěl ven. Barman sako stříbrný hned míchá první drink, jen protřepat a nemíchat, led o sklo už cink. A kapela pár maníků, co dřív jsem asi znal, i když jim to neladí, ať klidně hrajou dál. Pavučin a hodně černá mříž, místo srdce z neonů jen nakloněný kříž. Vrátej má ruce kostnatý a jedovatý dech, a z mojí káry letitý zbyl ohořelej plech. Tak mě vítá motel jménem Čas, po dlouhý cestě mizerný poslední dlouhej den. Tak mě vítá motel jménem Čas, kdo jednou stoupí, nikdy víc nemůže už ven. Kdo jednou stoupí, nikdy víc nemůže už ven. Posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. A poslechli jsme si, jak říká Bezi junior, můj dnešního zduchařskou písničku, což je samozřejmě jedna z disciplín, která v country kapele nemůže chybět, protože co country, stát to nějaká duchařská písnička. Ano, tak musí být. Tamhle někoho potkal na kolejích a tamhle se někdo zjevil v baru a tamhle někdo seděl v jeho autě a tak dále, takže to platí jako bezesporu. Nicméně naznačil si, že mezi vámi, když jste začínali, byli posluchači jak americké country, tak české country, což je svým způsobem rozdíl, protože i když v té době hodně písní, které byly považovány za českou country, byly stejně americký, akorát tam byl k tomu dán český text. Jak ty se díváš vlastně jako, řekněme i skladateli, když ty jsi spíše textař, na schopnosti českých muzikantů napsat jakoby country song? To je těžký. Je to těžký. Je to těžký to napsat a je to těžký i zhodnotit. Ano, jako? Ano, přesně. Protože já se ze spoustou lidí zdám. Nechce, že naštvat. Ne, ale je pravda, že se může podařit. A řada, jakož existuje řada dobrých českých country písniček, ale prostě ty Američani to mají v krvi. Stejně jako oni prostě nenapíšou asi dechovku dobře, nebo nezahrajou asi tak, jak by bychom to jako dali do ucha. Tak ta česká country, ale zase má svoje, jak se říká, specifika. Jasně. A protože ten vývoj je oddělený od té Ameriky, bohužel nám to za toho bolševika se úplně tak neproudilo takovým proudem, jak bychom jako očekávali nebo chtěli, tak prostě se tady vytvořil takový určitý styl, který
je nám třeba blížší, mm-hmm. a Američan by asi řekl, že to úplně asi není. Není country, úplně, podle není nich. Přesně, jako, ale když si poslechneš dnešní americkou country, tak oni si tam taky dělají věci. V podstatě, řekl, co chtějí. Co chtějí, no, ale zase oni můžou asi. Asi, my si taky v Dechovce vymyslíme, no, no, co vzpomínám, no, no, si na jednu krásnou píseň. Ježíš, co to tam bylo za okýnkem Rezeda na dvorečku Předseda, nebo něco, no, v tom duchu. Za našimi zavraty leží superfosfáty, že jo. Příšerný věci se dějí na světě, no, ale prosím tě, to mě totiž zajímalo a řeším často tenhle ten pohled, protože já třeba de facto nehraju v countryové kapele, ale ve všech, ve kterých jsem hrál, tak se vždycky hrály cover verze, protože skutečně nebyla ta schopnost jako napsat písničku. Ono by to šlo, ale ona pak mezi těma originálníma vypadala strašně pitomně. Tak, jako tak, prostě, tak. Takže mě zajímá i tvůj názor, jak se na to díváš, protože vy hrajete převážně vlastní věci, nebo asi úplně? Teď už začali jsme standardně, že mm-hmm. předělali jsme americký originál, většinou naše angličtina, největší rána imperialistům. Jasně. Takže jsme to jako foneticky jsme si tam jako doplnili, většinou ten smysl. Nerozuměl tomu nikdo ani vy, samozřejmě. No, no, no. Ale postupem času jsme přišli na to, že ta vlastní tvorba, ať je to v jakýkoliv muzice, mm-hmm. si myslím, že jako předělávat cizí věci, můžeš to udělat, když jsi slavný a chceš zdát mm-hmm. někomu hold a čest, tak vemeš mm-hmm. jeho píseň a vlastně se tím jako nepovyšuješ, nechceš na tom vydělat. Jasně. A jako vzdáš mu poctu, ale prostě chceš-li se prosadit, musíš dělat svoje věci. A nebo pak samozřejmě takový jakoby sebereflexe, která říká, bohužel neumím to napsat, tak radši budu hrát převzatý, se neprosadím. Existuje taky a je celá řada vynikajících kapel, která hraje tedy covery. Nechci říci, že je to přímo revival, ale hraje covery a je to moc pěkně, se to poslouchá. My jsme použili blbý slovo, neprosadím se. Dneska se tímhletím samozřejmě prosadit můžeš. Ano. Ale mě by to třeba nebavilo. Prostě já mám víš, ten pocit, že To ego je naplněný pouze z poloviny. Ano, ano. A je to prostě krásný pocit, když třeba vidíš sem za tím pódiem nebo i na pódiu a hraje se nějaká písnička, jako třeba ten Johnny, ano, dneska, ano, co zazněl na začátku, a vidíš, že ty lidi to zpívají spolu. A ty jsi spoluautorem a ta muzika je, my to bereme v té kapele, aspoň většina z nás, že to je naše společné dílo, je nám jedno, jestli to napsal ten a ten, ale jo, je to naše. Sehrálo se prostě, to, jasně. No. Je to naše věc a to potěší daleko víc, než když prostě dáš báječnou ženskou. No. No, je to tak. No. Než si dáme další písničku, tak možná by mě zajímalo, v tvé kapele nebo ve vaší kapele nejsou už taky žádní mladíci, to si nebudeme nic zamlouvat, i když je tam, samozřejmě se tam najde pár junáků, ale jak se vám daří chodit na zkoušky, protože vlastní věci, to je právě taková ta společná práce, čili scházení se na zkouškách je naprostá nutnost. Prostě. Hele, ku podivu jde to. A přestože nás je teda 8, což je teda no. velký spolek. A to jsme už jako ze zdravotních důvodů pár lidí nás vyřadili. Ale jde to prostě, chce to skloubit, ale tak dneska každý má automobil, kromě mě teda. Jo. Takže se to opravdu slejzá, ale máme tam samozřejmě lidi, kteří zásadně a vždycky chodí pozdě, ale to by chodili ve 20, to jsou lidi, kteří to mají jako koníčka. Tak od základní školy všude pozdě. Máme tam dva teda zásadní, kteří se štengurujou, kdo přijde později, že jo. Když se odjíždělo tuhle na nějaký kšeft, tak ten jeden stál za křovíčkem, aby tam náhodou nebyl předposlední, musel být poslední. Že? To je hezký zvyk. To musí být radost pro to, kdo to organizuje, ten odjezd. Pak to dostaň třeba někam do východních Čech na koncert. Že? Klasika, naprostá klasika. No 8 lidí, no to je peklo. Prosím tě, pojďme si zahrát další písničku, ať nepovídáme dlouho. Teď dal bych, teda, jestli můžu, dal bych slovo naší poslední pěvecké a kytarské posily, a to je mladík, člověče. To je mladík, já myslím, že je mu sotva ještě ani ne 50. Fakt? Až takhle mladý? Z hlavy nevím, jak má teda dospělý děti samozřejmě. A ta, ale prostě na naše poměry a i vizuálně a vším je to prostě mladý chlapec, Marcel Sejkora. Jo, vzpomněl jsem si dobře. Teď jsem se zarazil. No, 8 men si zapamatoval. No. A on jako přišel, když jsme tu desku už měli, jako už jsme věděli skoro, co tam. A chyběla nám jedna písnička, jako byl text, nebyla melodie. A když vlastně přišel na úvodní pohovor do restauračního zařízení, kde jsme pili zelenou u toho, teda už dlouho ne předtím a už zas potom ne, ale nevím, proč jsme zrovna... Byl to okamžitý nápad. Tak myslím, že jeho to napadlo, to bylo hrozný. A tak se mu hned vrazil text a on si napsal písničku a my jsme ji hned zařadili na tu desku
A je to takový, my jsme se chtěli udělat takovou radost jako ohledně hudby, který se říká Cajun. Mm-hmm. A ono to není úplně jednoduchý, prostě jednak je to furt stejný, ale na druhý ten, že to musíš umět, tak se pokusili jsme se o takovou Cajunovku a jmenuje se to Štěstí je jen mužka zlata. Rok co rok, jak víno zraju, kalím si a k tomu hraju, Ringo Fire a Jambalaju, a je mi fuk, co za to má. Štěstí je jen mužka zlatá, na skle auta, co někam chvátá, po čtvrtý vždy přijde pátá, já klidně i šestou si dám. Žijem si jak v Luna Parku, snídáme rohlíky v párku, tomu medovinu šárku. Někdo říká, že umíme žít. Na prsou už trochu hlíny, holkám dál valíme klíny, na to nejsme nikdy líní, tak to je správné, tak to má být. Rok co rok, jak víno zraju, kalím si a k tomu hraju, Ringo Fire a Jambalaju, a je mi fuk, co za to mám. Štěstí je jen mužka zlatá, na skle auta, co někam chvátá, po čtvrtí, kdy přijde pátá, já klidně i šestou si dám. Tělo, bez bůčko jet knedlo zelo, falešně mu country znělo, cigára kouřil, jenom light. Bejval samý vole vole, velkej frajer teď je dole, my dál fidláme ve stodole, svojí Louisiana Saturday night. Zlatá, na skle auta, co někam chvátá, po čtvrtý vždy přijde pátá, já klidně i šestou si dám. No, housličky pěkně tam zazněly, takže... To byl náš maestro. Tento je ten jeden z těch pozdních chodičů. Jo. No ale chyběly tam jenom kohouti a chrochtání prasátek a byl to Cajun ze všem všude. Jako, no takže... dokonce tam uprostřed té skladby tak maličko jsme si dali takový to ej. No. Takže to byla rekonvalescence a jejich pokus o vlastní Cajun, jak řekl sám Bezi. Teď trošičku zase... Pojďme asi zvážnit naše povídání, protože to dílo, které máš před sebou, to znamená CDčko, o kterém hovoříme, to album, vyšlo po nějaké delší odmlce, viď, jestli se nepletu vlastně. No nějaký, asi 12 let. No, tak to je pěkný. Takže co všechno se povedlo na něm a co se na něm nepovedlo? Kolik je tam písní a jak je to tam teda autorsky? Tak to já si musím vzít na to Sunda Braille. Já jsem to slyšel tolikrát, protože jsem byl u nahrávání, u míchaček a ty to všechno dohromady, takže už si to vlastně mám úplně maglajstom. Ale jednak které musím ještě poděkovat naší kamarádce Dáše, která nám udala zadarmo obal. Aha. To je důležitý, že to, je, to no. Slovo zadarmo. Tam. To zadarmo je důležitý a obal je důležitý. A je to hezký. Je tam vlastně 13 písniček a 9 z toho jsou úplný novinky. Mm-hmm. Jednu písničku jsme tam dali starší v podání Martina Javůrka, který po covidu nějak už nemůže moc zpívat, mm-hmm. ale na jednu svou ukeceli, tak to je jeho starý hit Strojvůdce, jak my říkáme, Mašinky. Je to tam. Držíš to správně CDčko. Ano, Strojvůdce, ano. A pak tam máme jednu starou písničku, to jsme se zase dotkli těch našich kamarádů, který s náma zpívali, a to je písnička,
kterou v polovině 80. let jako demáč nahrál Vítek Tučný a počítal s tím, že to dá na LPčko, který mu nikdy nevyšlo, protože mu neuzdali přehrávky. Ale tak prostě, jak to tak chodilo, nebudem to rozpadlávat. Prostě. A my jsme ona mi přinesl tenkrát s dalšíma na magnetofonové kazetě, která na dlouhá léta zmizela a nakonec se objevila u kolegy ve skříni, když dělal pořádek asi před 5 lety. A našli jsme tam tuhletu písničku, která nikde nevyšla a nám se líbila, tak jsme ji tam zařadili taky. Takže to je taková vzpomínka na Vítka Tučného. Samo je to přespívaný. No a pak je tam jedna převzatá, teda my říkáme převzatá, ale my jsme ji ukradli, že? Jo. Z Ameriky. A to je Waylon Jennings a původně se to jmenuje Luckenbach, Texas a my jsme k tomu dali text Zvíkovec, okres Rokycany. No tak to bude jistě na to samé téma, co ano, ano, Waylon Jennings. Jako tematicky to sedí prostě. Sedí, jo, akorát ale... to není na Zvíkovci. Ne. Jasně, je mi to jasný. Prosím tě, Bezi, teď ale nebudeme hrát z tohoto CDčka, protože teď přichází čas na takovou hádanku, já tě trošku ne, že bych tě potrápil. Mě by spíš zajímalo, co tomu budeš říkat, protože někteří posluchači ví, někteří ne, a to může provalit, ty jsi zároveň i hudebním dramaturgem Country Rádia, takže všechno, co se vám v Country Rádiu líbí, ale i co se vám tam nelíbí. Nelíbí, ano. Tak má na svědomí tady Bezi junior jako hudební dramaturg. A já tam třeba postrádám ve vysílání zrovna tuhletu kapelu, kterou ti teď pustím a chci vědět, jestli víš, jaká to je kapela a co se ti na ní líbí, že ji nehraješ. Jo? Tak prosím tě, poprosíme, že já jsem sem lest. Kubu Jirouška, aby nám to pustil. In a tiny town where I come from, you grew up doing what your daddy does, and you don't ask questions, you do it just because. You don't climb too high or dream too much. With a whole lot of work and a little bit of luck, you can wind up right back where your daddy was. This little bitty town, it ain't nothing new. We all stick around, 'cause they all tell us to. Proud. If I didn't think
Na Country rádiu posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. Tak a právě dozněla hádanka pro mého dnešního hosta, která byla také podmíněna tím, že jde o jednu z mých oblíbených kapel a chci jí, aby se hrála, a teď si poslechneme, co na ní našemu dramaturgovi vadí. Ne. Bezi, poznal si, o co jde? Hele, ne, že nevadí, jo. Naopak, nejsi sám, kdo poslouchá tuhletu jako modernější muziku, a já jsem na tuhletu kapelu narazil taky někde na YouTube. Mm-hmm. Jak si člověk tak prohlá, teď mu tam vybíhá, co by se ti ještě mohlo líbit a tak. Ano. A jestli si vzpomenu na přesný název, tak to nevím, ale nějaký borůvkovej kous nebo tak něco. Ano. Hele, ty to máš na tričku. Vlastně tak. Takže přátelé, když se pak podíváte po pořadu na můj Instagram nebo na můj Facebook, tak uvidíte dokonce, že tu kapelu mám tak rád, že nosím dokonce i triko s jejím názvem. Tak to nebyla to nápověda, to jsem netušil, ale a teď mě to úplně trklo. Ano, jsou to borůvka, ano, Blackberry Smoke. Hele, jako název písně nevím, to jako to... Myslím, že je to One Horse Town nebo něco takového, že jo, asi tak nějak. Ona, ta kapela... patří spíš k takovému jako jižanskému roku, no, ale mají spoustu těchto akustických, řekněme, písní, které si myslím, že by mohly jako ozdobit a oživit vysílání. Co ty na to? Hele, já bych nebyl proti, ale já nechci zabíjat jako úplně do podrobností, ano. Ale tady jsou třeba problémy s autorskýma právama, ale teď nemyslím, jako, že by osát, tak, ale ty musíš získat tu nahrávku nějakým legálním způsobem. Samozřejmě pak se vyplňují nějaký karty a tak. Jestli je to legální způsob, že ti přinesu CDčko, tak... Ano, a to jsme u toho, prostě. Já bych to samozřejmě nějakým způsobem mohl z toho YouTube ukrát, že? Co si budem dělat, to spousta lidí, ale nemůžu to, když to takhle šlohnu, tak si to třeba můžu poslechnout doma. Jasně. Ale nemůžu to dát do toho vysílání, protože kdyby náhodou jako někdo přišel, že to je... Třeba by se to objevilo v kvalitě nebo tak ty nahrávky, no, někdo by na to mohl skočit a jako je to možné. A když mi přineseš CDčko, tak jednak si ho stáhnu doma, abych se poslech celý. A jednak samozřejmě do nějakých pořadů a není vůbec problém. To je to dobrá muzika. Takže líbilo se ti to. Líbilo se, líbilo ano, má 10 z 10. 10 z 10, tak takové hodnocení. A dokonce bych řekl, že Bezi má minimálně 50% úspěšnost, protože znal kapelu, alespoň tedy v českém názvu. A když tedy mineme to moje tričko, tak vlastně tak se zorientoval velmi dobře. Takže já ti gratuluji, jsi jeden z mála. Hele, že mají na tom YouTube takový jako malovaný obrázky. Ty jo, to nevím, jestli malovaný obrázky. Tak to jsem všim, no, je to docela tak možný. Tak se mi to vybavilo. No, je to docela možný, ale každopádně vypadají teda jako tvrdí rockeři, vlasatí, vousatí, ale dokážou zahrát i krásný, jemný písničky. Prostě taková jižanská kapela, příjemná. Teď se trošku naše role obrátí, když já vždycky říkám našim hostům, kdyby si měl možnost v country rádu něco pustit, což ty máš evidentně jako hudební dramaturg. Dobře, řekni, za čím si stojíš. Vyber nějakou písničku, aby lidi věděli teda, že když tam sedí nějaký hudební dramaturg, tak něco pouští a něco má rád. Tak co má rád Bezi junior? Jo, za čím si stojí? Jo, no. Já bych udělal takovou, naopak takovou hádanku pro tebe, jo. Ano. Ale bude to velmi jednoduchý, protože zase jsou písničky countryový z let 50. 40. který mám rád, jako jo. Mm-hmm. A jsou současný, který mám taky rád, ten rozpily obrovské. Jasně. Ale prostě já jsem teda pro tuhle tu chvíli pro tebe vybral jsem dvě, jo, ale jestli můžu, tak jednu. A jestli schválně, je to rok 1946. Jo. To si zase tak dobře nepamatuju, ale zkusíme to, no. Daisy.
Tuesday gal. I'm not jealous, no siree, just as long as she's with me. Wicky wacky, rooty tooty, Humpty Dumpty, rooty tooty, rooty tooty, she's my Wednesday gal. Děkuji Bezi za pěknou písničku. Já bych to podepsal, já bych taky tuhle muziku mohl. Konec konců, já to tipuju na takovýto období, kdy se vlastně rock and roll a country začínaly hodně mísit a vyskytovala se tam taková jména i jako později Elvis Presley a jako třeba Jerry Lewis a další, ale podle hlasu asi úplně to nedám, čověče. Hele, já jsem to schválně vybral, protože jsem si vzpomněl, že před dávnými lety jsem stejnou hudební hádanku dával Pavlovi Bobkovi. Aha. A on byl hrozně nadšený, protože to byl milovník country a rock'n'rollu, že samozřejmě gentleman Pavel Bobek. A tento teda poznal interpreta, skladbu neznal. Jo. Je to Hank Williams. Je to Hank Williams. To je Hank Williams. A vidíš to, já jsem to chtěl říct, ale zdálo se mi, že to už je na ní příliš pozdě. Ne, to je jedna z jeho prvních nahrávek 1946. Uh-huh. A rock and roll vzniknul až o těch 10 let později. Uh-huh. A od této nahrávky prostě my, znalci country a milovníci Hanka Williamse, říkáme, že Hank Williams vymyslel rock and roll. Uh-huh. Že ty vlivy další se tam dostaly a Elvis Presley začal o 10 let později. A tohle to je prostě typický proto rock and roll z roku 46. Je to zvláštní, protože má to i ten sound vlastně těch 50. let pozdějších, kdy vidíš řadu filmů, kdy oni vlastně jezdili třeba i jedním autobusem, všichni tihleti bardi prostě naskládaní a jeli vlastně takový ten pořad, kde vystupovali pak postupně, tam se objevovali, že Carter Family a všechny tyhle ty kapely. A má to už ten zvuk takový, řekl bych, až skoro moderní. No, jako, no, jo. Hank Williams vymyslel moderní country a rock and roll, že jo, co se jim nalhávat. Dobře, takže děkujeme za ukázku a víme tedy, co se líbí Bezimu, kam sáhnul. Jsem spokojen s tím výběrem, musím říct. Nicméně, pojďme se vrátit na chviličku k rekonvalescenci. Už víme tedy, že vyšlo album, na kterém jste se potili pár let, teda podle toho, co jsem zjistil. Co se děje teď a co bude dál hlavně? Hele, to se asi moc ptáš. To je moje práce. My jsme to už jako pokstili na festival na Vochtánce. Aha. A teď budeme dělat křest v Praze, konec konců tady Kuba Jireušek, který nám to krásně tady zvučí a teď nám Viktorku nám posílá. Mm-hmm. Jo, no. A tak zorganizoval takovou krásnou akci, která se jmenuje Podzimní potlach country rádia, takže na Barče, pokud si dobře, 30. září v pondělí, budou tam nové struny, rekonvalescence a zelenáči, aha, jako klasika, a my to tam pokstíme, to CDčko, bude se tam i prodávat. No a prodává se na www.countryradio.cz. Tak ano, ano, v country obchůdku. V country obchůdku, ano. A plánujeme, že ten rok ještě uděláme aspoň jeden takový soukromnější křest, kde to jako zalejeme maličko. A pak máme takový jako standardní pár jako klubů, restaurací, v Ústí nad Labem hrajeme, v Plzni hrajeme a nic nového zatím prostě jako asi, ne, že bychom nechtěli schánět, ale já se přiznám, já jsem to poslední léta scháněl, manažeroval a mě to nebaví a nejde mi to. Je, viď, prásička. To je hrozná práce. Já nedat telefonu lidem a říkám, my jsme fakt dobrý, nechcete na a tyhle ty věci. Hele, no, takže zatím teď moc jako koncertů není, ale doufejme, že nějaký prostě
pár jich bude, pár festiáků zase příští rok a tyhle ty věci standardní. Teď bychom si měli zahrát tedy asi pravděpodobně poslední písničku našeho pořadu, i když album celé ještě představíme, co by si vybral? Tak je to taková netypická píseň a její námět vlastně by vdukl do hlavy Robert Boucha, legendární to fešák. Ano. Já vždycky, když ho vidím, tak mě hrozně napájí viskou. Ale on vyprávěl, že někdy v roce 1946 v Ústí nad Labem bylo v Labi hrozně málo vody. A oni si tam chodili koupat do jam od bomb, co tam byly. Jasně. A já jsem si to vybral, protože moje maminka v té době taky bydala v Ústí nad Labem a já potom taky. A nějak se mi to spojilo a napsali jsme píseň, která se jmenuje Šífy pod Střekovskou skálou, čili Ústí nad Labem. A jinak to s tím nemá nic společného. A chtěli jsme se vydat na Mississippi původně, jo? Takový ten trošičku jako jižanský bluesový countryový styl. Aha, a zůstali jsme prostě v Ústí nad Labem. A taky to říkám, protože tam s náma krásně jednu sloku naspívala Helenka Maršálková a jednu sloku si tam s náma střihnul frontman Gladly SV. Milan Procházka. A ještě musím zmínit, že tady sice nespívá, ale s námi si taky zaspíval Tomáš Linka tam. Ano, na to malo. A na styl kytaru si tam zahrál David Babka. Dobrá společnost. Pojďme na jich, na sever, do Ústí, na Mississippi. Pojďme na jich, do Ústí nad Labem. Tak. Mě lákají starý cesty prašný, někdy k ránu, když nemůžu spát. Já zbalil bych tulácký brašny, boty děravý, obul bych rád. Jak šípy pod Řekovskou skálou, zbavím se rezavichou. Tu naději mám, i když malou, že do řeky zas vrátí se proud. Maj v ráníku sraz o půl pátý, ti co hledaj, co čas jim vzal, snad peřejí na řece zlatý, snad jsou prachovských skal. Po vlastních stopách v tu ránu dojde možná na konec sil, tam do trávy zapadnem kránu, tam bude náš poslední cíl. Jak šífy pod Střekovskou skálou, zbavím se rezavých pout. Tu naděj mám, i když malou, že do řeky zas vrátí se proud. Srdcem v country. Na Country Rádiu.
Tak dozněla písnička od skupiny Rekonvalescence, kterou stejně tak jako ostatní z tohoto alba můžete slyšet i v albu týdne, které už připravuji. Nicméně teď v pondělí, to znamená pozítří, bude trochu jiné album týdne. Podíváme se na Williho Nilsna a jeho zatím poslední, zatím upozorňuji, The Border, což je tedy i název CDčka, i název skladby, kterou si za chvíličku poslechneme. No já ti opravím, od už vydává další. Já vím, má být další, jsou tam nějaké kavry, ale i vlastní věci, těšíme se na to, je to nezmar. Poslední list na stromě se to bude jmenovat. Ano. Uvidíme, jestli bude skutečně poslední. Dobře, Bezi, já ti děkuji za návštěvu, zdravíme Rekonvalescenci, měj se krásně a jako na závěr si poslechněme tedy píseň vlastně z alba týdne, které můžete poslouchat už za pár dní. Mějte se hezky. Děkuji za pozvání, ahoj. I work on the border, I see what I see. I work on the border, and it's working on me. I lie awake at night, knowing what I know. There's a price on the head of every border patrol, where the smugglers do business. That's where I make a stand. I know this old desert like the back of my hand. I see greed in the bushes, I see snakes in the dark. Some are friends of my brothers, can't you hear them dogs bark? I come home to Maria at the end of the day, in the shape of a shadow, holding demons at bay. It's just the border, they say. It was Mexican soldiers out of a black Humvee with their guns to their shoulders, aimed at my partner and me. As they drove away laughing, but the message was clear. We don't care about nothing but the money down here. I come home to Maria in a bulletproof vest, with the weight of the whole wide world bearing down on my chest. It's just the border, I guess. From the shacks and the shanties come the hungry and poor, some to drown at the crossing, some to suffer no more. Guess you heard about Campos and Ramin, both of them friends of mine, both good men. They did one thing right, and look what they got. Federal prison, where they're both gonna run. I come home to Maria, where else would I go? Cross the river to die by myself, down in old Mexico. It's just the border, you know.